Co to budu točit? Já nevím! Počkej, takže co bylo? No. Měli jsme reportáž, měli jsme Dokument. Pak jsme měli takovou tu divnou věc, která je každý rok. Ale mě napadlo, že co kdybychom to udělali prostě jako nějakou reality show? A jako českou reality show, nebo... Ty jo, že bychom tam dali tu, jak se to jmenuje? Když nepřipadí, že je to nechutný, máš tam bordel. Ona prostě taková... Nemačkej mi hada, debile! Ale na ty reality show už podle mě jako nekoukají moc. Bych tam dal něco na to koukají ty holky aspoň. Ne, spíš jsem myslel třeba nějaký seriál nebo něco. Může být, já nevím... No ale počkej, ne, ale zkus si to představit. Já taky. Ne, bych udělal prostě nějaký, já nevím na co koukají prostě. Prostě tak nějakou, že by to bylo jako ve formě prostě soutěže. Příští Masterchef bude ostrý. Velká trojka versus nová parta už brzy na Nově. No, něco takového. Akorát si to utáhne celý to video. Nebo můžeme udělat to, co jsme ještě nikdy nedělali, prostě takový ty blbosti, jak je tam ten zelený žabák, ta americká jsou, ty vado, jak se to jmenuje? Počkej, zamysli se nad tímhle. Počkej, já mám fenomenální nápad. Tak něco naopak, jakože poprvé ne pro děti, ale pro rodiče, jako prostě třeba jako vědomostní soutěž, ale něco oblíbenýho. Beru si je, jako jsme lidé a nejsme raptoři. Volíte tedy jéčko. Tam někoho, kdo vypadá jako Ondřej Hejma. Hezký podvečer, vítejte na lovu. A to je tak všechno. Dobrou noc. Takže všichni potom, až když přestanou tančit, tak vyjedou sloni. A všichni dohromady budou řvát. By mohli zařvat. No tak jo, tak to máme hotový, no. Takže teď už jenom sehnat všechny děcka dohromady. Tak kluci jde? Kam jde? Domů jede, holky už jsou naložený v buse.